Juraj. Kravičky! Pejša nebo bača. Maminko, maminko, pojďme na plac. Naopak. Mladá nebo pitomá, já bych ji dala... Asi jsi mu dala zelený, nebo co? Já jsem jí dala trávu přesádky, já jsem jí teda nic nedala. Já jsem jí nic nedala. Na ožravku! Na ožravku! Korovičku a zelenou! Ulomili.
Pozor.